V hostincích na české cestě se podávalo také pivo. A právě v Černé Hoře je nejstarší pivovar na celé Moravě. Pivo jako křen tu vaří do dneška. Pivovar Černá Hora je nejstarším pivovarem na Moravě vůbec. Dle listiny z 16. července 1298 byl Matouš z Černé Hory přítomen obřadu templářských rytířů při postupování kostelního práva a na tento obřad vezl pivo svými povozy a protože Matouš pocházel a byl komořím na zdejším zámku, tak se má za to, že to bylo pivo černohorské, tudíž vyrobené v pivaře Černá Hora. Další písemná zpráva je z 28. října roku 1530, kdy si mezi sebou předávali majetek bratři černohorští Tas a Jaromír a v této kupní smlouvě, která mezi nimi byla, tak byl i pivovar Černá Hora. Určitě to pivo muselo být sladké spíše než hořké. Neznala se filtrace, takže pivo muselo být husté, takže spíš si berme něco mezi kaší a tekutinou. Ale co se ví určitě, tak v té době právě, aby lidé nepozřeli tu kaši nebo ty zbytky toho obilí, tak se pilo pivo brčkem. Abych teda vás přesvědčil, že dneska to pivo vypadá a chutná jinak, takže pojďme se podívat na prohlídku moderním pivovarem. Nacházíme se ve varně pivovaru Černá Hora, kde se připravuje první meziprodukt, takzvaná mladina. Tady máme proces hrmutování, tady se nacházíme u scezování a zde máme melovar. Při hrmutování se smíchá slad s vodou a probíhají hrmutovací teploty, při kterých škrob jako složitý cukr se přeměňuje na skvasitelný cukr pivovarskými kvasinkami. Celý tento proces hrmutování trvá 4 hodiny. Po 4 hodinách se přežene celé dílo na káč scezovací, kde se oddělí rozpustná část od nerozpustných složek. To znamená, že se filtruje cukerný roztok přes vrstvu mláta a tento cukerný roztok stéká na mladinkovou pánev. Na mladinkové pánvi potom probíhá proces chmelovaru, kdy v určitých intervalech přidáváme chmel a vzniká první meziprodukt, takzvaná mladina. Přesunuli jsme se do spilek, kde probíhá proces hlavního kvašení. Proces hlavního kvašení probíhá po dobu 7 až 10 dnů a v podstatě se jedná o řízený proces, kdy chceme pod našich kulturních kvasinkách, aby prokvasili tu mladinu zhruba ze 70%. Toto pivo samozřejmě v tuto chvíli nechutná příliš dobře, to pivo nemá říz, alkoholu velice málo, je tam vysoký obsah kvasinek, takže může toto pivo, když by si ho někdo pozřel, tak působit projímavě, protože kvasinky jako takové působí samozřejmě očistně jako pivo samo o sobě. No a samozřejmě před tím sudováním ještě se musí ta celá pěna dát dolů, tak aby to mělo vliv na finální pivo. V ležáckém sklepě dochází k dlouhému dozrávání piva při nízkých teplotách kolem 1 stupně Celsia. Piva zde dozrávají po dobu 20 až 60 dnů a to nejnižší dobu dozrávání mají piva výčepní, nejdelší speciální piva. Při dozrávání pivo získává chuťové vlastnosti, pěnivost piva, říz piva. Pivo se přirozenou cestou čiří, to znamená, že se čistí. A po té době dozrávání jde pivo na analýzu a na filtraci, kde se zbavuje toho nejlepšího, co v tom pivu je, a to jsou pivovarské kvasinky. Takže ochutnáme.
výborná plnost, říz. Je to granát, tmavý pivo, takže dobře, sladký pivo ještě, takže může jít na stáčení. We'll be right back.